představujeme nové lehátko Mivardy New Dynasty R8. Jedná se o unikátní koncepci lehátka, které v těchto dnech přichází na rybářský trh. To lehátko se vyznačuje svojí vzduchovou matrací, která je umístěna tady uvnitř. Jejím ufukováním, dofukováním můžeme plynule regulovat tvrdost. Zároveň díky rozprostírání toho vzduchu v rámci jedné komory se tam vytváří zvláštní komfort, který se nedá dosáhnout žádnou jinou konstrukcí matrace. Povrch potom lehátka je tvořen touhleto flísovou vrstvou. Se vzduchovou matrací souvisí konstrukce polštáře, který je řešený trošičku jinak než normálních lehátek. Výplně je výrazně měkčí, protože ta matrace, která je až pod ten polštář, to celé podrží. To lehátko je samo o sobě poměrně velké, přesto se na něj vejdou všechny standardně vyráběné spacáky. Tady ta šířka okolo ramen a podél rukou je ještě navíc rozšířená přes rám. Nikde tady nepřekáží, nevadí žádné klouby, to lehátko je 100% ploché. Jeho napínací systém je řešen kombinací klasického gumového lana okolo, plus je tady ten centrální plochý napínací systém ve středové části, který zabraňuje lokálnímu promáčknutí té matrace. Máme tady široké velké patky proti zaboření, ty jsou samozřejmě výkyvné. 8 teleskopických nohou se spolehlivou aretací a poměrně velkým výsuvem, který nám dovolí to lehátko hodně zdvihnout. Toto lehátko ve své plné konfiguraci, tak jak ho vidíme, bude stát 6490 Kč v maloobchodní ceně. A doufám si říci, že to je lehátko, které momentálně na trhu snese srovnání s jakýmikoliv výrobky té nejvyšší.